Vladimír Špicar, Halabala. Vidíme jednu z nejlehčích konstrukcí, která pro svou nosnou funkci využívá tažených prvků zakotvených v podloží a šikmých příhradových sloupů. Nezapomeňme, že ukotvení táhel je součástí podmínek soutěže. Nosné lano nemá ohybovou tuhost. Mění tedy tvar podle působení zatížení. Průhyb lana sleduje výslednicovou čáru zatížení. Při pozici břemene uprostřed je deformovaný tvar přímkový, při postupné simulaci rovnoměrného zatížení se mění v přibližně parabolický. Výsledný průvěs lana při prvním zatěžovacím kroku se již blíží limitním podmínkám soutěže a my sledujeme další přitěžování. Nyní musela být odstraněna měřící podložka vymezující průhyb, ale zkouška teď už mimo soutěž pokračuje dál. Nakonec dochází k vytržení lana z podpory, které způsobila tahová složka reakce. Na zpomaleném záběru vidíme i vybočení tlačených prutů levé příhradové podpory, což jen urychluje celkovou destrukci konstrukce. Petr Koupený, Stáňa. Model Stáňa má příhradovou příčel i sloupy navzájem spojené rámovým rohem. Zvýšená hromádka písku v uložení sloupů bude simulovat vetknutí podpor modelu. Při druhém kroku experimentu, takzvaném destrukčním, klade autor modelu opatrně lokální zatížení do styčníku diagonál a horního pasu a soustřeďuje ho do vnitřní čtvrtiny rozpětí modelu. Nastává první viditelný průhyb a model rychle ztrácí stabilitu a řítí se dolů. Zatížení bylo uloženo v jednom kroku nesymetricky. Následkem toho se zvětšuje ohybový moment v pravém rámovém rohu, postupně vybočuje horní tlačený pás příhradové příčle a tlačené prvky pravé stojky. Podpora na levé straně je vytahována z podloží. Konečná destrukce je způsobena porušením několika diagonál příhradové příčle, které přenášejí zatížení z horního pasu. Rámové rohy i přes velkou deformaci zůstaly neporušeny. Nejslabším místem modelu tak byla malá výška příhradové příčle. Potom já bych vyhlásil ceny soutěži Hala roku 2005. Já bych začal asi z té první soutěže, podívám se. Takže kategorie modelů ze dřeva,
cena o nejúspornější model. Tohle je o nejefektivnější konstrukci, to znamená o konstrukci, která měla nejlepší poměr mezi zatížením a váhou. Takže první cena Tomáš Kadeřávek, Fakulta stavebních práv. Tady je cena. Druhá cena. Takže máme tady soutěž papírových modelů. Pan Milan Mladá, 25 000 korun. Nejefektivnější konstrukci, tohle byla nejlehčí. Pan Milan Mladá, 25 000 korun. Studentská soutěž Hala roku 2005 byla slavnostně ukončena, ceny rozdány, čestná uznání vyslovena a třísky z modelů pečlivě uklizeny. Vítězů bylo mnoho, poražený žádný. Nezbývá než věřit, že příští ročník bude stejně úspěšný jako ten právě uplynulý.